Čau lidi, já vás zdravím u dalšího videa a dneska tady máme logo quiz a teďka jsem docela další dobu, teďka jsem docela dlouhou dobu nevydávala, asi týden, protože jsem mi předělával pokoj. Jo, je jako teď je mega dobrý. A my můžeme na to, takže počkejte, tady je sluníčko, půjde třeba sem. No tak než můžu vám tady tak malinko ukázat, tady takové židle, tady z druhé strany má takhle tohle, takovej to. A potom tady mám takovejhle stůl, nevím, jestli ho vidíte, takhle, tady takhle. No a my jdeme teda na to. Takže dáme si, teďka zkyslíme úroveň 2 a to počkej, já už tady mám něco hotového, počkat. No, počkat. Ne, tak počkej. Stop. Já vám musím dát úroveň 3. Takhle jsem, spíš teda mě jsem chtěl říct. A můžeme na to jít. A tohle, myslím, že Windows. Mám takový pocit, že by to mělo být. Počkej, tak teď já nevím, kam vás dám. Třeba jsem tady takhle. Já furt říkám, kam vás dám, přitom tam dávám mě. No tak a já na to jdu, takže já nevím úplně, jak se to moc píše. To asi Windows nebude. Já nevím, já si zkusím nápověd. Já nevím, musíme dát něco jiného. Tak třeba, kámo, něco, co vím třeba. Tady třeba vím. Yes. Tak. To je Bluetooth, ale to se píše zase jak. Já taky moc neumím psát tyhle značky. To zkusím nějak takhle. Ne, to nebude. Potřebuju to poslední tohle. Tam jsou asi 2 to, ne. Tak to teda nevím. Lace, to je Leas. No počkej, já tam, jak se tam může zmizet? No to je jedno lace. Já tam nechci, jo takhle. Takže to bude lace. Tam je tvrdý, no. Tam je tvrdý podle mě. Yes, jo, je tam tvrdý. Tak, další. Red Bull. Tam jsou jo. A tak. Další. Tohle nevím vůbec. To je Batman, to taky nevím, jak se píše počkej, Man, yes, mama. To je celkem easy, tak jsem myslel, že to nevím. Spotify. Počkej, no tak to taky nevím,
jak se to píše. To je, jo, to vím, to je, počkej, to je once? Tady není, no, není. To je něco na L, nějaký levs, ne, já nevím. Kámo, tohle jsem vždycky věděl. To je, co může být, kámo, co to může být? To taky nevím tohle. Počkej, no to jsem taky věděl, už taky nevím. Já teďko skoro nic nevím. Tam něco, ale počkej, tady, co tady něco jsem věděl. Toy Story. Počkej, tak tohle vím. Toy Story. Další, tohle nevím. Počkat, něco, co ještě nemám. Tohle, to je... Já jsem zapomněla tuhle značku. To asi není Honda, to nebude, ne. To ani nevychází. To je, počkej, musím se kouknout na ty písmena, aby jsem se vzpomněl. Počkej, co to je? Já to věděl tohle, já jsem to úplně zapomněl. Kam to musím taky přeskočit? To je ten. Kamo, to vím, něco stav bar, nevím, nějakož. Kam jsem taky zapomněl, jak se píše Instagram, to vím. Ne, to takhle nebude Instagram. A nebo jo? Jo, Instagram, jo, normálně. Já normálně se musím odkryt další. Odhalit písmeno. Blue. Tak, počka. Další. Počkej. Ještě jedno. A dobře, to. Už nemůžu. A jo, já už mám málo. Tak to ne. Kámo, počkej. No, nevím. Spot. Počkat. Ale tam se třeba vůbec nevím. To je nějaký čito, kámo. Nebo ne, já nevím. Kámo, to jsem taky věděl, tohle. Kámo, já tady skoro nic nevím. Počkej, jednou asi úroveň 1. I to, co jsem nevěděl třeba tady. WhatsApp, ten je celkem jednoduchý, si myslím, že ho dám. To jsem to docela vím. WhatsApp. Počkej, už tady asi nesvítí tolik sluníčko. No, svítí tady hodně. Tak něco, nebo já si to židle dám tohle sem. Tady nesvítí, to je celkem dobrý řešení, škoda, že mě to nenapadlo už předtím. Jo, takže tam bychom měli asi Počkej. Vím, že app je na konci. Jdem úplně blbě. Ne, to mám blbě, tam něco chybí. Nevím, to fakt nevím taky. Co je tohle? Počkej, to je ten, ne.
nevím. Asi jsem to ale taky, myslím, že jsem to viděl. 5. No, tak tady jsem neviděla jenom 2, ne 3. Kamo, tak úroveň 2 si dám, co jsem nevěděl v úroveň. Mekáč. Počkej, mekáč. Mek, na začátku je mek. Počkej, mac. Don, tam je něco do. Kamo, ale byl jsem asi blízko, si myslím. Springles. Počkej, Springles je... Kde jsou nějaký? Tady není ještě druhý jsou, počkej. Ale, počkej. I, P, H, P, N, F, I, N, R, E, O, G, L. Tady není S, to má být tady to S. Ale jako tady taky. Kam, tak to je třeba divný, Ford. Jsem tady všechno věděl. Ještě další level, kámo. Tohle je Windows, určitě. Jo, kámo, to vím. Tak to nevím, co je tamto, teda. Tam. Ale takhle tohle nevím. Tady mám už všechno pro mě toho mekáče. A Springlesek. Jinak mám všechno. Kámo, tak já chci úroveň 4. Vyřeš 8. Kolik mám vyřešeno? 6. 16. Kámo, já jich tady musím vyřešit 8, aby se mi odevřela úroveň 4. No tak počkej. No, tak to já normálně z toho vyjedu a jdu se normálně kamo kouknout, kamo někam na WhatsApp, kde je nějaký, kde mám, tady asi není na, jo, WhatsApp. VHATS, a tam je to potom to app, tak to se budeme pamatovat. Ne, tady není WhatsApp. Ne, kamo, tady není ten, co počkej, tady na tomhle telefonu asi nebude, počkej, a Bluetooth by mělo být tady. Bleu toth. Počkej, takže. Blue. Počkej. Blue. Tady není E. Bluet. OOTH. Yes, máme Bluetooth. Tady máme reklamu. Přeskočit video. Další. Počkej. Máme tady ještě něco. Počkej, tady asi taky nebude Spotify. Tady není. Spotify. Ne, není tady. Kámo, aspoň něco potřebuju, kámo. A tam to nějaký ty, kámo, 2 kostky. Kámo, ne, není, kámo, není. Kámo, ne, nevím, jak to píše. Kámo. Spoty.
To nevím vůbec. Co je tohle za značka? A kolik že už jich má splněných? 7, už jenom jedno. Kamo, jenom jedno. Už jenom to jedno a kamo, už budeme mít tu 4 otevřenou. Vím, kámo, to je Levis. Vím, to musí být Levis, kámo. Levis. Jo, kámo, máme 4. Máme 4. Proč ne? Vyřeš 6 loga v odemknutí. Kámo, ne? Dalších 6. Kámo, to musíme mít celý. Si děláš srandu. Kámo, ale tohle nevím třeba vůbec. Kámo, to fakt nevím. No kámo, tak tak to fakt nevím. Tohle bude nějaká... Není to Toyota? Já zkusím Toyotu. Toyota. To je Toyota. Jo, to je něco na A3. Nebo Wraps. Ne. To vůbec nevím. Vůbec jako nevím. Počkej. No nevím, to fakt nevím. No. Vydrž 5 loga. Už jenom 5. Tam už jenom 5. A kolik jich tady máme? 1, 2, 3, 4, 5. Jenom tohle, kámo, už. Počkejte, Simpsony. Počkej. Mám nějaký kašel. Tak to by bylo mohlo být. Sims. No, Sims. No, já tam zkusím dát Sims. No, tady není i Sims. No, to asi nebude. Sims. Napovědu. Sims Novs. No tak tohle nevím už vůbec. To bude něco, počkej, na Cheetos. To budou nějaký Cheetos, kámo. Počkej, já jsem to možná odhalil. Kam kde? Ne, tam bude U. Ne. Jenom tam Č. Ne, kámo, ne. To nevím. Jo. Tohle taky ne. Nevím tam. Tam bude hodně M. Tam bude M. Ne. Ne, to nebude.
kámo. No tak já myslím, že dnešní video asi už bude u konce. Bohužel jsme toho moc asi neudělali. Ale tak to nevadí vůbec. No, 9 jsme jich odhalili. Jo, protože ta trojka byla úplně neodhalená a je jich tady 9 z 18. Takže ještě 9 jich zbývá to. 9 jich zbývá ještě otevřít. A to se mi nezdá 9. Počkej, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 8. No to je jedno. Z toho jsem mi nějaký kašel, ale tak to nevadí a to bude všechno. Dávejte odběr a like a čau. To se nepovedlo? No, to je jedno. To jste neviděli, To tady není. To tady není. To tady